Ahoj bajkeři, dneska si ukážeme, jak se dá celkem jednoduše upgradeovat kolo s 8 kolečkem na 9 kolečkový. Kolo je osazený komponenty z nižších sad Shimano. Bohužel řadící páky jsou společně s brzdovou pákou, takže výměna mimo jiné vyvolá nejen výměnu řadících páček, ale i brzdových pák. Pochopitelně základ výměny je výměna 8 pastorkové kazety za kazetu 9 pastorkovou. Budete k tomu potřebovat pár kousků speciálního nářadí. Speciální klíč na plochou matici a potom takzvaný bič, kterým si zafixujete kazetu, abyste mohli matici povolit, jinak by se to protáčelo na srčka. Ten klíč, to je samozřejmě speciální klíč, určený ke kazetám Shimano, k 8 kolečkům a k 9 kolečkům. Jakmile je plochá matice dole, stačí už jenom kazetu sundat lehkým tahem, ořech ideálně vyčistit, protože je to prostě hodná příležitost, a nandat kazetu novou. Ta pozice je definovaná takovým speciální menší drážkou. A proč vlastně měníme? 8 je historie a nová 9 má podstatně vhodnější velikosti pastorků ve frekventované horní třetině kazety. Některé 8 navíc končí 30 zubovým pastorkem, tady je výměna jednoznačně na místě. Nově osazenou kazetu zajistíme plochou maticí, dotáhneme to střední silou. Dotahovat to nějakou větší silou nemá žádné opodstatnění, akorát by hrozilo poničení. Vyzkoušíme kazetu, jestli nemá vakl, jestli se správně otáčí a můžeme kolo vrátit zpátky do bicyklu. Dalším krokem je výměna řazení a výměna brzdových páček. Nové řadící páčky jsou dodávány zpravidla včetně lanka. Můžete použít původní bovdeny, které už jsou naformátované, nebo koupit při této příležitosti nové. Přehazovačka pro 8 rychlostní řazení i pro 9 rychlostní řazení je zpravidla stejná, tedy ji není nutné měnit. Nové brzdové páky jsou dodávány bez brzdových lanek. Můžete tedy použít původní lanko, což nese určité obtíže v roztřepené koncovce, nebo koupit lanko nové. Já jsem zvolil cestu první, takže jsem se s tím trošku potrápil, ale nakonec vše proběhlo úspěšně. Musel jsem použít trošku vazelíny a přiznám se trošku síly. 9pastorková kazeta vyžaduje užší speciální řetěz. Až ho budete měnit, nezapomeňte ho prodloužit úměrně tomu, jak moc se zvětšily kolečka na kazetě. Máme hotovo, takže přistoupíme k funkční zkoušce. Nejdřív otestujeme brzdy, seřídíme je a následně zmáčkneme plnou silou, aby jsme se ujistili, že nám neselžou. Dále za pomocí asistenta seřídíme řazení. Na hrubo to musíme se řídit samozřejmě lankem, drobné doladění už provedeme na páčkách. Vyzkoušíme všechny obvyklé převodové varianty, zejména musí perfektně fungovat střední talíř a dá se říct všech 9 kombinací vzadu s ním spojených. Po tomto seřízení a otestování na suchu je potřeba udělat aspoň 15-20 minutovou výšku, když se to bude testovat v zápřahu a řazení si trošku sedne. 100% budete trošku ještě upravovat. Tímto máme pro dnešek hotovo a nezbývá než popřát bajku zdar.